Ahoj, vítám vás v dnešní Babicový dobrot. Dneska si uděláme takovou zajímavou věc, která není v České republice moc známá, ale jmenuje se to fondy topinky. Tak, co budeme potřebovat? Tady máme připravený česnek. Samozřejmě, pokud nemáte česnek, stačí vám samozřejmě cibule, že jo? Cibule. Samozřejmě, potom topinky. Potřebují být pořádně masný, takový ty křupavý, jo. Tak jakože křupou a jsou prostě prolezí tím olejem, jo. Podívej se tím olejem, jo. To je prostě, to teče ten olej. V přípravě budete potřebovat topinky. Tak, mám dvě masné ruce, vidíš ten masný ruce, takže na čokoládové fondy potřebujeme topinku. Česnek. Říkám, když máme česnek, máme tu cibuli. Natřu. Pořádně natřu, aby to bylo vidět, že to je bílý, jo. No, křupe to úplně. No, ale není to ono. Pořádně načesnekuju. Času dost, ale. Času dost. Tak. Samozřejmě, každý jak chce, že jo. Udělá silný, jo. Podle chuti. No, já si to mám rád. No? Takový ostřejší. Tak. A potřebujeme fondovač. Nejlépe fondovat Sepra. Ano, to prosím, Sepra. To je nejlepší fondovač na trhu. Ano. Takže máme topinku. Nasáklou olejem. Pozor. Přiložím. Oválím. Pořádně oválím. Omlékuješ. Tak, abych viděl, že to z toho teče. Tak. Oklepu. Můžu to zkusit? Ne. Ještě to neumíš. To neumíš. A ta chuť. No, pane kameraman, co taky zkusím? Máme tady i hosta dneska. Hosta. Tak, máme tady hosta a chtěla by ochutnat náš recept. Máme tady dvě hostkyně. Takže topinku, jak už jsem říkal na začátku, potřebujeme mít pořádně očistekovanou. Jak říká tvoje kolegyně. Ty máš kartol v pokoji, já jí mám marker, já mu to Ne. Mám. Oválíme pořádně. Nejlepší z obou stran. Ne. Můžu to zkusit? Zatočíš. A vidíme, jak to stýká. Ne. No. To je ten efekt. Ještě jednou pro kameru. Ty vole, nedělej tam ten česnek do toho. To se odfiltruje. Ochutnáme. No. Hej, není tam česnek. No. Je ho tam jak svině. Ty si čistý zuby, máš černý zuby. Libice. Jirko, Babice. já myslím, že recept dobrý, zopakujeme si to. Takže V přípravě topinek fondí budete potřebovat topinky, česnek. jeden bochník topinek, 3 stroužky česneku, Když nemáte česnek, doplním. Stačí cibule, nevadí hodně to. oleje a fondí fontán. Banáš není, jo. Zpracujete, připravíte, omlékujete a olížete. Vynikající recept. Opakuji postup oválení. Recept najdete na tncz. www.babica.cz/fondy.